Opět vás vítáme u podcastu Rudá žeň a opět u epizody, kde se nebudeme zabývat ani kriminálkou, ani detektivkou, ani noárem a v zápětí sám sebe opravuje, protože se budeme zabývat kriminálkou a budeme se zabývat noárem, protože v tomto nenuceném popkulturním výseku, což je náš, pokud jste slyšeli minulý díl, náš srpnový speciál, se budeme věnovat, nebo nejen tomu, ale rozhodně tím zahájíme filmem, který jsme viděli s Jirkou oba dva. A to a sice nejnovějším policajtem Beverly Hills, který má podtitul XLF. Jenom tak pro připomenutí, já jsem jmenuji pán Kopřiva, se mnou je tu Jiří Pavlovský. A, a jak, pozor, už, pozor. jak už jsem. Pozor, pozor! dobrý, dobrý. No, ne. Dobrý, dobrý? Ne, je dál. Jedu dál, jedu dál. Co, já, se, já. co, se, děje? Jaký pozor? Neříkej pozor, to mě znervozňuje. Ne, o to nejde. Já jsem chtěl pustit melodii, ústřední melodii z Policite a Beverly Hills. No a to já bych musel vystřihnout potom, protože by na, by na, nás, jo, je pravda, děkuji, na Spotify by na nás vylítla vlít, copyrightová policie. A... Takže já jsem, takže pozor, pozor, Jirko, já jsem rád, že jsi se, že jsi natolik technicky neschopný, <laughs> že jsi to nedokázal, že jsi to nedokázal spustit. Takže, no a kde jsme, kde jsme teďka přestali? Přestali jsme u toho, že já jsem chtěl začít vysvětlovat, proč v srpnu nebude žádný, žádný jako klasický regulární díl, kde probíráme některého z autorů Noáru Drsné školy kriminálky ale nebudeme to opakovat, nebudeme tím zdržovat. Řekne... Pokud vás to zajímalo, tak si předchozí. předchozí jednocený výsledek. Prostě oba dva máme... Jseš, jseš línej? Jsem línej, já tak mám... Máme, no, jsem línej a máme v oba dva haldy knih, které musíme přečíst, aby se o tom mohli sofistikovaně a zasvěceně mluvit. Ano. Takže v srpnu vás budeme zásobovat jenom tím, co jsme viděli, četli mimo, mimo náš obvyklý program říkáme tomu nenucený kulturní výsek, toto je další díl a uh, budeme se věnovat, uvidíme, jestli, jestli stihneme i něco dalšího, protože jsme rozkecený neuvěřitelně. Budeme se věnovat, jak už jsem řekl, čtvrtému dílu série Policej Beverly Hills, která teda jako, to musím říct, že to teda, to teda bylo dílo. Hele, <laughs> <laughs> já zase tak ne kriticky nejsem, takže možná se, možná budeme ve... Vespo... Už jsi to napsal na Facebook a dostal si naloženo ne, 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 dokáči, jsem teďka myč a nechal jsem se na tebe, jako zkouval jsem si to, protože, takhle, bá jsem se to napsat na Facebook, abych dostal naloženo, protože zase, hele, jako, je takhle, u toho, především, u toho policaj, to je výhoda, že předtím byla ta trojka, která je že to ten třetí díl, no. ten, ten je no, takhle, já bych řekl, takhle, já to řeknu rovnou, Tod ale tohle je skoro tak špatný, jako ten třetí. Právět, skoro ne, tak špatný. Je, takhle, je to service. Není to nic jinýho, no, než a je A jako, ne, mě to. Jako... Ale není to nic jinýho a service to je nejnižší forma prostě existence příběhů. No, my, my vůbec fan service, my jsme měli což byl taky částečně fanservis. Hmm. Teďka máme prostě uh, Pojď Ale taktě... teda uh, srovnávat Jaroslava Velenského s Markem Molujem, což je režisér tohoto filmu, je to australan a debitant. A mm. v obojí je na to filmu vidět. Jo, a je jako urážkou Jaroslava Velenského, který se, který se zhostil svý fanfikce nebo svýho fanservisu na v podstatě na špičko, skoro špičkový úrovni, když mluvíme tady jen o fanservisu. A tohle to je úplně ta, to je prostě basic, jo. Je to te... je totální totální jako Uh, jako, tak, tak jaký, jaký písničky hráli v těch prvních dvou dílech? Jo, tady těch šest. No, tak je tam všecky puste. Uh, jaký, jaký herci hráli v těch prvních dvou dílech? Jo, tady ty. No, tak jim zavolejte. Jo, oni jsou strašně starý a... to je jedno. To je, hrozný, to je jedno. Jako bude, bude v odporný se na ně dívat. Bude, no, no to je jedno. Tak jaký, jaký, měl příběh ten, ty první dva díly? Jo, nic moc, no tak tam, tak, tak, tak to okopčíme, že kopčíme v podstatě tu jedničku, jo. Tak oni tam přihodili takovýto samozřejmě, co tam může být i ten vztah s tou celou, jo. to nej, jako... ten, tu nej, nejblbější možnou zápletku. Já, jediná, jediná nová zápletka je ta nejblbější možná. Hele, eh, přiznám se, že částečně eh, eh, mě potěšilo samozřejmě vidět ty znova ty, ty, ty křichty proč, je to potěšilo? Proč... Budeme, vypadají já, jako, to je podstatný. Jako, jo. Je to takový, že vidí ty lidi ze stáry a říká si, to jsou ale starý hnusný lidi, to vypadám dobře, jako proti Jo. A je, je, to, je, to, je to, je to fakt děsivý, to, jak si člověk vidí ty filmy, který viděl, když byl v podstatě mladý Aha. a vidí, jak ty lidi mezi tím zestáli a člověk si říká si, moment, jestliže oni zestáli, tak neznamená to náhodou, že jsem taky ze říká si, ne. ne. Neznamená to, pustíš si, pustíš si znova ten první pojď beru, že jsem mladý, říká si, ne, oni jsou mladí, já jsem taky mladý. Já, to já byla nějaká jako, byla malý, to byl čistě jako špatný byla, film. Ano, to, to byla, špatný, nějaká fatamorgána, jako jo. To se si pustíš špatný film, jeho, musí to Je to, tako, je to vždycky takový to, jak e, sa, samozřejmě všichni se snaží, prostě vrátit k těm ikonám, že je to jistota, se všichni podívají, ale jediný důvod je to, že vlastně ty vidíš, jak ty, ty lidi mezi tím zestáre, jak jsou zkrachovaný, jak jim nic nevychází, že jo? jak vlastně jsou pořád na tom samém místě, co byli před těma čtyřiceti nebo 30 lety. Jo. Jak se vlastně nehli za tu dobu z fleku. Teďka mluvíš o postavách nebo těch hercích? Jo, <laughs> si, teďka si o ty, ty herci se většinou hnuli z fleku, že? Jo. Teda, No, dobře, jako... Judge Reinhold? Vážně? Vlaž... Vlaž... Judge, a budeme mluvit o Judge Reinhold, co by jak možná nahodil o něm řeč, protože no. my o něm víme nějaké drby, takže... My, o bylo... my, my něm víme nějaké drby, protože jsme se... Uh, já, jak, to, jak, to teďka, jak to teďka nějak jako obsat, aby nepadly nějaký jména. Uh, angažovali jsme se v nějakých prostě jako projektech, kde figurovali nějaký lidi, kteří mají osobní zkušenost s Judgem Reinholdem, protože Judge Reinhold v České republice natáčel. A z těch, z těch pomluv, které jsme, které jsme, slyšeli, vyplnulo, že Judge Reinhold je napůl blázen. Prostě jako, že, že, je, že je, to klasický hollywoodský herec, totálně sebestřednej, Úplně jako iracionální, posedli samo sebou a nepříliš jako inteligentní. Takže takže jako bylo skvělý ho vidět, vidět v tom novém kde vypadal přesně tak, jak se člověk jako představuje, že civil. Vy pološený důchodce, vidíte normálně jako u zastávek tramvají, jako akorát, že prostě tady hrál sympatického... Sympatického pološila, bez, <laughs> bez no. Jo, je, je, to fascinující, že, že by to samozřejmě věděli, takže tam sice natáhli ty staré lidi, ale věděli, že nemůžou být moc dlouho na plátně, Protože by to nepřežili, jako jo, to je... Jako John, John Ashton v podstatě uh, jako cel, celý, celý, uh, celý, ten, film stráví v křesle za psacím stolem, protože jako se zřejmě bojí, kdyby se zvednul, že ho hm, klepne Pepka. A je, je na tom i jako, je na to i jako for, ve kterém prostě při přestřelce se velice opatrně pokládá na zem, když po střílej. A potom říká, jako, že, jako, že se nedokáže jako zvednout, že? Což, je, což je možná jeden z mála možná jeden ze, dvou dobrých vtipů, který v, tý, který v tom filmu jsou. No, on, I ten Eddie Murphy taky si že většina akčních scén, které s ním jsou, je to, že buď něco řídí. anebo že sedí vedle někoho, kdo něco řídí. Jako jo. Ale ještě navíc, jako ve chvíli, kdy je tam nějaká jako přestřelka nebo takhle, tak jako ten režisér uh, Mark Molloy je natolik akčně neskušený, že tam prostě mu zůstaly ty scény, uh, třeba úplně na začátku, když uh, ještě předtím, než začne ta honička se sněžným pluhem, uh, nebo to je... Nebo to je, no, páně, je to sněžný pluh. Vlastně, tak vlastně, ještě předtím, než začne, tak tam uh, Eddie Murphy zbíhá schody a je to vysloveně opatrný opatný, jako pomalý uh, běh důchodce. Přitom, jako on, uh, jako on je o rok starší než Tom Cruise, jo. Samozřejmě, hmm. jako Tom Cruise je jako unikátní jako případ sám pro sebe, jo. Ale ne, nemůže člověk pož požadovat po všech šedesátnicích, aby, aby dělali prostě. to, co dělá Tom Cruise, jo. Ale prostě ten, to provnání je úplně jako strašně smutný. A uh, zrovna tady ty, tady ty scény ti ukazujou, jako on točíš ten, tam je to zákeřní v tom, že ten Eddie Murphy vypadá furt ještě docela dobře. Mm. Ale chvíli se dá do pohybu, tak najednou ten věk vyjede prostě z toho pátna jako strašným způsobem. Jako roba a celý sál, ano. ano a je to, je to ještě navíc jako, ale nejvíc úplně uh, se to projevuje v tom, jak uh, když se podíváš na ty první dva filmy, jakou měl ten Eddie Murphy strašlivou komediální energii. Mm. Jako samozřejmě občas mu něco jako nevy, nevyšlo, občas to jako přepálil, ale spíš to přepál, než nedopálil. Mm. Jo. Ten ječivej smích a prostě v okamžitě, jak na někam přijde, začne to do, do těch lidí hrnout. A tady, jak prostě jako mluví, tak jako rozvážně a když má, když mu se nás přepisuje, že by se měl za někoho vydávat, tak jako tak jako se toho zhostí, ale je tam jedna scéna, kdy se má za někoho vydávat, a jako tak jako unaveně co začne rozjíždět, a pak řekne, ne, já na to kašu, já už já už nemůžu, já, <laughs> já jako nechci. A to je podle mě jako typický, že. A, to, ten, a tam to jako v dobrý form, jako. V, takhle, tam, tam je, to, je to, to jeden, to je ten druhý dobrý form. Ne, no. Jako takhle, je to postavený na dv, částečně a. teď... Uh, nedokážu úplně říct, že se mi líbilo, zaujalo mě to rozhodně v tom, že se staví ty minulosti, protože první dva díly Police tam, třetího se nepamatuju, bylo o tom, že se vlastně chlápek ze slamů dostává do luxusního, poda ze slamu, co dostává do luxusního prostředí. Čeká se tomu a, fish, fish out the water. Ale samozřejmě, akorát, ta fish je, je, tak dobrá, že prostě tu water totálně vymlátí. Jako, že, no, tu absenci vody, že tam tu vodu přitáhne sám. Sam, Jasně. Že tam prostě... Že ta voda přijde za ní. Že, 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 dokáže přesličit písek, že je voda. Jako, ano a, a tomu, tomu to je fungovalo skvěle a prostě, že tohle to už v, tom v tom díle už nemůže bejt, protože za A už není mladý, takže už to působí neupřímně, jako jo, kdyby se snažil jako prostě to nedávat bělochům. Za, za A i ta doba je jinde, takže ty běloši jsou taky trošku jinde, takže častokrát se stane, že zkusí nějakou fintu a absolutně mu nevíde, protože už jako prostě zkouší e, dělat takový ty starý kliš, starý tejky, ale prostě na ta doba se pokročila a už ty ne, nezabíhají. Takže třeba častokrát to zachrání jeho, jeho dcera, protože to běhlí nebo ta přijít s nějakou lepší fintou, hmm. protože už je, on, on už je out, on už je starý prostě, on už je, což, což, je částečně zábavný, a částečně je to taky to, že to nechci úplně vidět, ty lidi, jak jsou, no, že už prostě ztrácí ten grip. jo, potom o tom to je, že starají, unavený a ztrácí grip. Ale není to, ale ani to na tom není jako postavený, hrozně často je to postavený na tom, že prostě unaveně ten film zrecykluje ať už hlášku, nebo scénu, nebo sekvenci z prvních dvou dílů, a všichni pokyvují hlavu a říkají: No, to je starý, starý, klasický Excel Fouli, ale on to není klasický Excel Fouli, je to jenom unavená nápodoba. A ty seš prostě, tobě je stydno za to, co se tam děje. Ale jako... že Prostě protože ten, ten režisér absolutně nezvládá akční scény. On prostě jako vůbec neumí, zřejmě to, já nechci mu jako podsouvat, že mu to režíroval nějaký méně schopný uh, druhý jo, ty akční scény. Hmm. Ale vlastně jako ty akční scény, absolutně jako v nich nemáš přehled, kdo kde je co se děje. A, a to je jediné, co ty se zachrání, protože tam neděje vůbec nic zajímavého. A to jediné, co je zajímavé, je to, že prostě vemou uh, nějaký princip a z, z, první dvou dílů, jako třeba honička s obřím, s obřím buď to, kam, že jo, v jednice bylo, výbolice, kamio, kamio, kamion, ano, kamion, který demoloval auta, ve dvojce byl, uh, byla míchačka, která mm. demontovala auta. No tak tady je sněžný pluch. Kurál, mm. to, to je jako fakt fantastický. A Uh, zopak, unaveně to prostě, zopak, to, zopakl zopakl zop... to hůř, než jak to bylo v těch prvních dvou dílech. Protože samozřejmě... Musí... Třikrát tři tři během tohoto filmu, pak to no, zopakou. A ještě, tom, k tomu, kterého... ještě k tomu, pusti, ještě ještě prostě písničku, která byla v jednice nebo dvojce. Ale prostě Mark Moloj není Martin Brest, aby, aby mu to, pro, aby dokázal přesně namíchat tu akci a komedii v tom správném poměru, díky tu, kterému ten, ten jednička měl úspěch. Mm. A není ani Tony Scott, který prostě to celý vzal a vytunil to jako o 100%, i když musím říct, že zrovna Policia Berlin z dvojka není mu nejulíbenější film Tony to, Myslím, že, na ten, že, že, že se ukázalo v té dvojce, nakolik ta jednička byla tak jako je, vysloveně jemně udělaná, jako se jako citem pro nianci od toho Bresta, mm. kde vlastně uh, udělal, uh, opravdu propojil tu akci a, a komedii a jako vlastně vážní momenty, kdy tam zabijou uh, toho jeho kamaráda, že jo, Mike. Mike's Breaking Bad ve mm. své mladé formě. Z uh, se pomoci, že to byl Mike. Jak jako... střelí, střelí do hlavy, že jo, na chodbě toho mm. jeho, toho kámoše Axa Takže uh, prostě... Uh, Velice pečlivě vyvážený, ten Bres na to byl specialista, že jo. Vys, vys poz, hned potom natočil půlnoční podraz, že jo, který je podobně jako dobrý. Mm. A když to ten Tonisko do toho vlít s takovou tou svojí trošku jako humpoláckou... Ale monumentální reklamě. je. Ne, že příliš, nepříliš subtilní jako režii, kde prostě každý u každého fóru museli, museli, všichni jako na sebe řvát jak blázni jako a, a, smát se, že jo. A, a když prostě jako byla přestřelka, tak zbyli ho z, z J.J. Reinholda se musel stát, tam už se z ní sta blázen, který tam chodí s těma dvěma brokovnicemi v dlouhém plášti. A, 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 jako bylo to, bylo to jako, jak, jak se byl z jedničky, jak toho zábaví, takový ten přehod, jako, jo. No, to bylo prostě úplně, no, no nicméně, jo. nicméně jako pak tu sérii, jako vyslovení pohrbil John Landis, no, no, no. protože to bylo v tom období, kdy, kdy, vlastně už přestál, vlastně já si myslím, že už nenatočil žádný dobrý film, jako v tom období, že vlastně mm. ten poslední film, dobrý film John Landis byl krátce předtím a to byla Neviná krev. A potom už jako ze sebe sypal samý sračky. A takže to, ten ho úplně zazdil, toho policajta Hills A uh, jako teprve teďka jako peníze, jako vidina peněz, jako dohnala všechny zúčastněné, aby jako se na, tom, na tomhle jako smutným projektu podíleli. A to je prostě taková vyčpělost. Ale hlavně je to tím, že ten první policajt Beverly Hills byl vlastně, uh, jasně, je to, je to jednoduchý systém Fish of ale vlastně byl jako hrozně, hrozně jako drzej. Že jo, byl takový mm. film, který byl, který měl strašnou energii a ta drzost toho Eddieho Murphyho, se kterým tam chodí a každýho každýho prostě, buď to uštěká a nebo prostě jako prostě každýho přehluší, mm. jo a, ale nejen jako svým volume jako, jako je to ve dvojce mm. ale i jako inteligencí, protože vždycky, je, vždycky máš pocit, když se na díváš na toho prvního Pojzebera, že je vždycky jako vokrok napřed v každý konverzaci, kterou tam vede Jo, jakože, že ty lidi prostě není nestíhají ani v té rychlosti uvažování. A když mu něco nevíde, tak mu to nevíde třeba proto, když tam si vymýšlí, že jak je tam ta scéna v tom stripteaseovém baru a potom jsou v té policii a se vymyslí prostě, že celý, celý jako celý tom Judge Reinhold a John Ashton prostě měli všechny zásluhy a on jenom jako nic neudělal. A Tagard prostě jako řekne, což je taky jako super super jako linie, kdy Taggart vždycky mluví pravdu, aby na konci bez uzadění zalhal, že <laughs> jako tak, tak jako Taggart jako mu to všechno jako zbourá a Eddie Murphy, jako Eddie Murphy to teda nevíde, že jo? a říká, hmm. ale byla to skvělá lež a vy jste mi posrali. Prostě. Fungovalo to. Fungovalo to a vy jste to podělali. Já se to nemůžu, já jsem odvedl jako skvělou práci. A jako máš, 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 máš jako, máš jako pocit, že, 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 má pravdu. Ale tady prostě přesto, že ani ten, ani ten přesto, že jako uh, mu ten scénář předepisuje jako vlastně podobný chování, tak prostě ten, ten, ten Eddie Murphy už je jako vysloveně jako herec. Už je podle mě jako někde jinde. Ten jeho projev je daleko tlumenější. On už není tak, tak jako... On, on, on si vol, že vymínil tam, že nebude mít svůj smích. Nebude mít takový ten historický smích z té jednička z dvojky. Že prostě A možná to je to dnes. dobře, protože by to působilo ještě trapnic. No, asi as, jo. A takhle je tam asi ten hlavní to, že tam nemá antagonistu. Nemá tam vlastně jak jsem si říkali, že je fish on the bot, tak zároveň se dostane do, do prostředí, který je nepřátelský. Že vlastně ty dva policajti Ashton a Richard prostě, Reynolds jdou po něm, jsou vlastně jeho protivníci, který z zdolá a vlastně do, zařadí do svého týmu, nebo si stalo se přátelé. Ale v podstatě, oni tam hlídají, oni musí ob, e, obelstít, musí na něco připravit. Ale vlastně celý ten svět... Ale v té dostane... dvojce, dvojce tomu čelili tak, že už jsou sice jeden tým, ale ten, ten soupeř je daleko, prostě je tam Bridget Nelson, která hmm. prostě je, uh, jednak je všechny o převyšuje a jednak je to prostě uh, testosteronová chladná blondýna. A je tam Jürgen Prochnov, že jo? Mm. A je, ještě, je tam, ještě je tam, myslím, Dean Stockwell. Takže prostě, a, a ještě mají k dispozici prostě tým zabijáků. Takže prostě jako ta přesila uh, proti ním je a uh, kromě toho je tam, ještě vytvoření nějakou postavu jako na té policejní straně, která na ně furt řve a sprdává mm. je a vyhazuje od policie. To a to jsou vlastně všichni, jsou taky kamarádi. Tady vlastně i ten, uh, že ten šéf uh, Detroitu, který ho hraje, to musíme vrátit, připojím, abych o něm mluvil uh, Hayeho... A ty bude, Paul, Paul, Reiser. Paul, Reiser, Paul, Reiser. Paul Reiser. Ty, ty, se mi líbily, jako Polarizer mám já, tak po mám slabost. A on je, on, je, jako vtipný sám o sobě, on dokáže, on dokáže každou roli prostě jako povýšit a to víme už od uh, geniálního filmu, který, když jste neviděli, tak okamžitě jako doporučuju, který se jmenuje Bistro. Diner, yeah, yeah. Polarizer hraje přesně, přesně jako přesně tu svou postavu takového toho uh, jako neustále neustále jako jak to říct, takový ten, takový ten člověk, co furt má nějaký jako utkvělý představy, který se snaží jako těm ostatním vnutit, ale ty představy jsou takový jako, takový jako zvláštní. Ne, ne, já to, já to řeknu. No. napsal komiks. Aha. napsal komiks ze své večance, samozřejmě s asistencí. Tak to je to úplně super. Jako a Bur, napsal, Burk a... napsal komiks o sobě. O sobě. Napsal, co, by, se stalo, kdyby Bůh přežil. A, jako a co, a co prostě... by se z toho, se, úplně, to je premisa, jak krám, ty mi to musíš říct. Co, co no toho? Je, je to, a je to výborný, je to jeden z nejlepších večerských komiksů, protože je to spojení večer se s Office, s kanclem, jako, jo, protože eh, on to se přežil, dostal se zpátky, ale samozřejmě ta eh, ne, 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 korporace. korporace. korporace ho odstavila na vedlejší kolibě, nej, nejvíce člověk na světě, tak ho dala nějakou pořadnou práci. No proč nenávidíš? Protože se prostě pro, eh, co se co udělal, že, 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 PR, problém. PR problém, takže, vlastně něho. takže dělá, teď je mu asi 50, dělá nějak vyloženě úředníka, jako šéfa nějaký absolutně pofidorní firmy. A ještě předtím, než jsem do hajzlu, tak pověřil jedno androida. E, ne, and, jo, k, jo, jak jsem jmenuje, jsem jak Uh, aby se musel hrát ve, třelčí, ve třelčí vejce, aby se dostal znova na vrchol. A teďka po 50 letech přijíždí Android a prostě s tím večerčím vejcem, jo, aby ho yeah. Takže teďka on v té korporaci musí sehnat někoho, aby do ní to večerčí vejce nadspál, jako, jo, A mezi tím, mezi tím, má celou která ho nenávidí, samozřejmě, která, jo, A on je takový ten, je takový ten... Je, je to fakt, kdyby asi, teďka by ho hrál asi, je to fakt, poslal z kanclu, je, je, Jerry Weiss by úžasně tu postavu, no, takový ten že sliskej, takový ten, co má takový ty maničerský poučky ustaviční a co pořád jako a, a teďka tam třeba jen si děje, řeší, do koho nadspet prostě tohoto to embryo a teďka prvá, ne, přemýšlí do koho, a teďka, teďka má ty vyhrýdnutý lík, který nemá nikdo rád a samozřejmě <laughs> přijdu a dneska ten mu řekne, vy jste sklíši, já vám děsně rád, jako, vy, jako, vy jste jim hodně pomohl, musí jako jako, posledně probírá ty lidi, jako pořád koho by, jako... To zní fantasticky úplně. Jo, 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 jo. Tady ten poslední díl, jako kdy prostě už jako si bere ty zbraně a jde bojovat s prostě vetřiačí královnou a prostě... Jako... Ví, má to již tak, to jmenuje? Uh, what if, jo, jako, co kdyby, jako, jo. No, to, Já, to je, to ale to, to tak jako. to si počím. Hele, uh, tak dobře, tak uh, Polu Reiserovi odpouštím jeho účast v tomhle, <laughs> v tomhle, uh, potratu, a... Ha, já, takhle, já jsem viděl víc sraček, ale já bych to řekl potřeba. Já to byl jako průměrný film. Mě to nesralo. Jako, nemůžu tomu říct skladního, že mě to nesralo. Jako. Já, mě to sralo. Mně to... Bylo, já jsem, mě, mě stavěl, že jsem viděl tu hudbu, že jsem viděl znovu to Eddie Murphyho, který, Radio Murphy, ho, který tam vlastně jako eh, s, snaží se dělat to, akceptuje svůj věk. Jako. To, mě to přišlo dobý v tom, že vlastně pokračuje v tom, v tom, co dělal dřív, ale akceptuje to, že doba jinde a že on je jinde. Ne, jako... to, akceptuje to v některých scénách a naopak v některých scénách se snaží tvářit, jakože snaží se těžit z té studně nostalgie, to vědro prostě jako jde nahoru a ten kolovrátek vrčí a dýchavičně a to tak... vě, vědro praská a nefunguje to. Jako, když se jim to hodí, tak se o to jako snaží, ale snaží se tak jako napůl, jako myslím, akceptovat ten věk. A já ti dám příklad, kde jako je to udělané dobře a to je Top Gun Maverick. Tam je to udělané dobře. Tam, tam to, prostě... Tam s... Dobře, nesouhlasím jsem s tebou, nesloužil jsem s tebou skvělý film, ale ta snaha Toma Cruise být stále 20 chlapcem. Ale to je na tom to zajímavé, že to je prostě chlápek, který jako já si myslím, že ten film to adresuje Top Gun Maverick velice dobře, že je to příběh chlápka, který zestár a nedospěl. On prostě jako, on, on je tam vlíčený jako vlastně Uh, jako nedů, trochu nedůstojně infantilní. Ale ukazuje se dobře, že to je, že největší. Ano. Je to, všech, to, jako... je to je vlastnost, jako je to ideální vlastnost prostíhaček, <laughs> ale vlastně jeho soukromý život a vlastně jeho kariéra, že jo, když mu tam říkají, všichni jsou prostě, když začínali s váma, Volkilmer, mm -hmm. už jsou prostě admirálové a vy si prostě tady jako lítáte na těch strojích a jako na těch stíhačkách a uh, jste odsouzen jako k zániku. Jo? Já si myslím, že tam je to udělané nejen, že ten film je výborný, ale i ta postava, to zestání té postavy potřebovali, aby uh, byla pořád jako v akci a udělali to zajímavým způsobem, kde to vlastně jako by trochu jako adresovali. Tady vlastně to na půl plynu a vlastně nevěděli, co chtěli, na, půl chtěli jako pořádně podojit nostalgii, a udělat fanservice. Na půl to chtěli nějak jako trošku to tam dát, ale vlastně taky nepomáhá to, že podle mě ta, ta jeho dcera, ta herečka, jako skoro, já si myslím, že neumí hrát. Že je prostě úplně jako strašná, skoro v každý... Jako samozřejmě ten scénář je hroznej. Jako myslím tím ty jejich interakce. Hmm. Ale prostě ona je na předržku. Ale on, ale on taky při těch jejich scénách. No jako tak člověk si uvědomí, což je... Uh což je problém, že to, co udělal on, je neomluvitelný. Z hlediska otcovství je to prostě takový, hele, srál jsem na tebe zhruba 20 let nebo 30 let a teďka jsem tu tatínek, jako jo, mi, mi na Ona mě nemá ráda, jak to, že mě nemá ráda, jako, že jsem tak úžasný, jako, jsem prostě to... A pak se, pak se omluví a, on řekne, no, a ona, ona si popláče a řekne, teď seš prostě jako můj tatínek a já jsem taky udělal nějaký chyby. A to je prostě, Uh, jako? Jako to, je to nezasloužený, je to takový, takhle, a je to v těch akčních filmech vždycky, hlavní hrdina po co může, pak zachrání životy svý manželce, svým dceři, svým někomu, synovi, psovi a tím je vše opuštěno, tím všechno je smazaný, všechno, co provádě, jak chlastá, mlátil, je v pohodě, jako jo, všechno je zapomenutý ta, to nejlíp, nejlíp, je tohle vyřešený v posledním skautovi. To jsem překáž, že řekneš, jak, fakt no, řekal, kdy, kdy. jak, jak někdo to bude trvat, než vyrukuje s posledním scoutu, no, kým, protože tam je to vyřešení dobře, protože tam, tam je to její chyba. Že? Jo, tam, jasně, to, no. tam, to není chyba toho hlavní hrdiny, takže vlastně to smíření musí výjít od, od hlavní hrdiny. Hlavní hrdina je ten, kdo se, není to o tom, že musíš akceptovat, jak je ten hlavní hrdina skvělej že vedlejší postava musí akceptovat, jak je hlavní hrdina, jak je hlavní hrdina borec, ale hlavní hrdina sám se musí trochu jako změnit. Jo, a proto je, proto je ten poslední skok jako lepší, jako, než jako, no, jako, ani se mi nechce říkat, že proto je poslední skok lepší, než Police v 4. To je jako něco, jako vůbec, jako dát ty dva filmy do jedné věty, se mi příčí a nedokážu to říct, ty vole. <tějí> Dobře, dobře. Ne, jako, když jsme u toho, co mě sralo na, na té čtyřce, je, je to Gordon Le Lewis, nebo jak se vyslovuje. Jo, Joseph Gordon Lewitt, no. no. To je postava, to je herecká obdoba Vaty, kterou vždycky, já vždycky už ničem něčem podobný nehrál i on s Brusem Willisem v, v, v nějakém Die Hardu nebo v nějakém ne, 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 ne hrál, on hrál s Brusem Willisem v té časovce. Jo, ty se, Looper. A, a tam... já, mám, já mám pocit, že to je taková, ta, to byl nějaký jiný takový ten mladý, jak tam vždycky dají tomu starému herci, dají nějakého toho mladého herce, aby dělal ty akční scény, aby se namáhal. A ková s tím rozdílem, že tady nedělá žádný akční scény. Tady jenom blbě řídí helikoptéru a to je všecko. Ta posada tam úplně zbytečná. Vůbec nevím, proč tam kurva je. Já jako nechci, nechci. Není jako... ledační, není. Jsem když když zraní... úplně jako šokovaný, ale já ti budu odporovat a řeknu mi, že, že, to je zrovna postava, která mi tam vůbec nevadila. Souhlasím se vším, co protože, říkáš. Protože tam, protože tam ale, není ta postava. Ale, jako... vlastně mě nestralo. jo. Jako... Protože nemá čiky srát, ono tam nic. Je <laughs> pravda, si, no. Jo, v prostě to je taková jako absence hmoty, absence prostě, kdyby tam dají prázdný prostor místo ní, tak to by na stejnou, Je jako. to pravda, když se to člověk porovná s těma parťákama e, z jedničky, tak každý z nich, nebo jako vlastně z jedničky to byli antagonisti, ve to byli partiáci, ale každý z nich měl výraznou jako roli a psychologii. Mm. A jako načetnutou na krátkým prostoru, že jo. Billy ale Judge Reynolds, Rosewood byl ten najivnější mm. a takový ten víc jako přístupnější tomu šarmu eh, Axel když kdežto ten Tagard byl eh, pravdomluvný a víc jako proti, víc jako proti zaměřený proti maxofonu a o to větší byl payoff, když, mm. se, když se k ním tady těm dvěma jako přidal mm. v té chvíli, kdy se, kdy šli do té toho hlavního padoucha ale vlastně ten Joseph gordon Lewitt má jako nějak, jakoby nějaký vztah s tou dcerou, že se k sobě, s dcerou Axa Folio, že se k sobě jako vrátí, ale to tě vlastně jako nezajímá. A ani nevíš, že se vrátí nebo nevrátí, ale to As je to se vlastně, vlastně, jako... vůbec nemá žádnou roli. Jako, no, On si... není, ona se s ním rozlišila, vlastně není to, máš pravdu, není to zajímavý. Vlastně já si myslím, že jediná zajímavá nová postava je ten paduch, který ho hraje Kevin Bacon a Uh, jako samozřejmě Kevin Bacon je skvělý a uh, vždycky, vždycky, když něčem hraje, tak jako je, je jako výborný. Ale já si myslím, že tady je to zajímavé v tom, protože Kevin Bacon tu svoji postavu, uh, což je skorumpovaný policajt, který je na kokainu, což je tam celkem jako jasně naznačený, že se furt jako popotahuje a utírá si rypák. A já mám pocit, že Kevin Bacon, se, když se dozvěděl, že bude hrát dalším policajům, tak to musím jako hodně se, hodně jako toho padoucha jako naspídovat, aby, aby jako se vyrovnal tomu Eddie Murphy, předpokládám, že ten Eddie Murphy do toho dá všechno. Eddie Murphy do toho dal zhruba tak 20% energie oproti těm předchozím filmům a ten Kevin Bacon z toho hrozně trčí, jak tam furt pochoduje a vykřikuje a uh, různě jako vestikuluje. Má, má. Takhle, ten Kevin Banker má tu energii, kterou měl mít ten Eddie Já, to, kříde, to, že jo? V těch svých botách pod Gucciho a no, no prostě. Ale, jako... ale, ale v podstatě tak je to zajímavý, je to panou. A, a přesto není zajímavý, teda? Ne, jako, no, jako ta postava no, protože... Jediný, co je na ní zajímavý, je, že to, jak, jaký ten Kevin Banker hraje. To je jediný že se snaží, že to, to dá, dá, to energii, a jinak v podstatě eh, nemá, není to záhada, není to takový překvapení, že to je vo, nebo ani se nesnaží, jako, že by to byla záhada. Od začátku víš, že to je padouch. Jako. Od začátku tě no, ale jasný. tak to, to, bylo i v těch prvních. Dívaků. Jo, ale není ani silný, ani, nemá ani jako dostatečně nějakou moc jo, v tom no, v Jediná, kde je moc, je v té finální scéně, kdy, aby, když jsou tam ty padouši proto, aby mohli být postřílený. No. Aby měl každý důkol si střelit, jo. to je podstatě všecko. Jako ale vlastně vůbec tam není ne, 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 neči, nečiší z ní síla, nečiší z ní nějaká, jako prostě, nějaká, energie. Jo. A vlastně od začátku víš, kdo jsou padouši, od začátku, není tam žádný překvápko, není tam nic. Jako, jo. Hele, já to schrnu. Ten film je, herci jsou unavený a, uh, skoro mrtví, a Uh, akce je úplně jako příšerná, jako nedopečená, nepřehledná, nezajímavá. A a nefungují. Jediný, co vlastně, jediný, co bych jako. Co, co, je na tom filmu jako dobrý, je ten soundtrack z jednička dvojky, no, ale ne, ne, kvůli tomu se nepotřebu pouštět nový film, to se můžu, buď to se můžu pustit soundtrack jednička a dvojky, anebo se můžu podívat na tu jedničku a na tu dvojku, jako a budu mít, budu mít daleko nebo, příští, to, záležit. nebo to můžu podívat jako časozběrný dokument, jako jo, podíváš se, kam se postavy posunuly, jak zestárly a prostě jako, a jako z mý strany je to, kdybych to hodnotil procentama, no. tak v té chvíli to budám třeba takových 60%. Já jdu, já, jdu, já jdu na 40 nejméně. Já jdu nejméně na 40 a možná jako jediná brzda je tam, že že mám pocit, že, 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 že tomu policajtu bylo trojce, jsem dal 40, tak tady tomu bych dal nejmín, tomu 45, jo. Ale to je jediná, to je jediná zarážka dolního. Je buď, buď ten klem by šel buď, dole. Buď můj vkus klesl, ale jako fakt, že ten policajt tolik mě stoliko mě stál strašně, ten mě vyloženě jako, možná jsem buď čekal víc, jako, ale prostě ten mě strašně ubíjel. A tohle to bylo prostě takový ten film, Eh, nebyl jsem v kině, kdyby byl v kině, tak, tak by to hodně taky přísnic. Hmm. Ale to, že jsem to viděl jako na tom na, eh, v televizi, jo, jsem byl OK, jako celkem se béčko, B, -čko. mizerové čtyřka, mě asi, asi neuhlí mizerové čtyřky. Aha. Jo. Byť mizerové čtyřka jsou asi trošku lepší. No. Ale zase mizerové nejsou, předpokládám, pro tebe tak, jak, tak srdeční, nejsou, jako nejsou, no. se jako. A jako pokud by někomu připadalo, že tohle je taková seance, kdy staří lidé nadávají na nový film, tak vás musím upozornit, že tohle je film pro staré lidi, takže my máme plný právo prostě ho znectít, protože tohle je film určený nám a nám se nelíbí, nebo mně se nelíbí, Jirka je vůči němu uh, uh, tolerantnější, protože se nelnější. To je, to je, to, to se, něco jsem chtěl říct, ale už co. <laughs> ale... Uh, já jsem chtěl nahodit jedno téma, který s tím trošku souvisí, a to je, jestli prostě se ti nějaký návrat něčeho, návrat nostalgie, jestli ký, něco podobného, jako je policajba Beverhez 4, takový ten návrat starý vod, nějaký, takový ty vykupeme starou mrtvolu a bude, ty se na ní budeš koukat, jestli něco líbilo, nebo jestli si považoval, jo, to je no, to no dobrý. Top Gun. Top Gun, jasně, napadá mi samozřejmě Rambo roky, že jo, ty, ty, ty původní. Ty, ty, ty se, se povedle taky, no, jasně. A já bych třeba řekl, z mý strany mě strašně se líbilo, a to jsem asi neviděl, Cobra Kai seriál. Ne, já, a víš, proč jsem ho neviděl? Protože jsem nikdy neviděl karateky. No, máš, už dohnat Karate -kide. Ale to je zase otázka, jestli vlastně vůbec bych se na toho Karate mohl jako teďka podívat, jako, jako Bez, starý, asi, starý, asi, starý asi, člověk. Asi, no. asi, už ne, no, asi už je to samý pak že teď si, ale eh, k tomu kobekají tam, myš, tam to je velmi zajímavé, tam to fakt jako klubok dolů. Já, já, vím, jak, jak, jak to udělali. Jo, že vlastně, že, že to je Redem -před Ark, že to je vlastně jako ne. vzali padoucha z, těch tý, filmů ne. a udělali o něm jako prostě, jak... Udělali z něho hlavního, za hlavního kladního hrdinu. No, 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 a že ten, že ten, eh, jak se jmenuje, David, ten, no, už taky mám pokud ten hlavní hrdina, je tam vlastně spíš jeho, antagonista zpočátku, hmm. jako jo. Poté, poté jako, že tam se střídá, jsou, postupně jsou jako přátelé a tak. A hmm. částečně to samozřejmě přesouvají na ty, na jejich, řekněme, děti, nebo nějaký ty kluky, o kterých se starají, že jo, si nějak prohodí, jo, prostě nebudu vysvětlovat všecko. Hmm. Ale tím, že ten, že u je hlavního hrdinou je opravdu Burana, který je ještě takový ten jako trošičku, eh, i když se snaží a dobré věci, tak i dělá takovým tím svým hovackým způsobem, jo, což vždycky, eh, že tam je tam i dobře, že tam se zlep, to zlepšování toho padoucha, že ho udělali že mu že má nějaký jako lásku, má nějaký kluka, o kterého se stará, máte ty správné věci. A zároveň je to buranský hovado pořád, jako jo, Že vlastně nezměnil se, je agresivní, pořád je takový ten jako, co má ten vkus a co všechno řeší pomocí porna. A vlastně Ej, takže vlastně ho nezmínili ho, ale přes toho vlastně jakoby, je to každá změna. Ale já samozřejmě nemůžu s tebou nějak polemizovat, protože jsem to neviděl a neviděl jsem ani původního Karatekida, ale z toho, co říkáš, mi je úplně jako, dokonce bych i řekl, že to nemůžeš zařazovat do té škatulky, protože na rozdíl od uh, Police Beverly Hills a nebo od těch filmů, o kterých jsme mluvili, uh, tohle přichází s novým, originálním s přístupem, přístupem k tomu světu a i k tomu příběhu, že jo? No, no, vlastně no. otočíš, otočíš uh, poměr antagonista-protagonista. To je prostě originální nápad a jako kdyby tohle udělal policajt Beverly Hills, kdyby hlavní hrdina uh, se ukázalo, že Mike z Breaking Bad uh, je prostě, jako cel, že to přežil tu jedničku a teďka vychází z vězení a byl by, byl by vlastně jako byl by nucen si nějak jako uh, napravit reputaci a uh, prosadit se ve zločineckém životě v Beverly Hills a um, musel by se spojit s Eddie Murphy jo třeba, tak to, to bych jako respektoval, jako asi by to teda taky nevyšlo, jo, ale jako řekl bych, aspoň se, aspoň se o něco jako pokusili, že jo. Ale oni, tady to je, mě na tom uráží, že to je prostě jako líný přístup. Já nesnáším, když jsou ty lidi, když, jako, a teďka mluvím o jakýchkoliv kreativních profesích, když jsou prostě jako líní. A já chápu, že oni se snažili jenom jako opravdu jako napodobit, imitovat tu hmm. jedničku, jedničku zápletkou, dvojku lukem, že jo, ale samozřejmě ten kameraman nebo Mark Molý není to Scott, že jo, mm. jako i když prostě dělá všechny ty všechny ty žlutý, žlutý záběry, který to tak miloval, že jo, prostě jako jo. A takový, to, tako, tak, takový, takový ten takový ten jeho oranžový smok. Mm. A ale prostě jako ta chápu, že oni to měli jako předepsaný, jo, bejt jako vlastně líný, ale jako hmm. Ser, serem to, no, serem to. No, já, jsem už přemý jako musím říct, že sám sebe, jak teďka mluvíme. Se, se byl. No, jako já sám sebe vlastně jako začínám pocit, že trojka vlastně byla lepší než ta A přestože jsem tu roku neviděl od té doby, co měla já už no jsem 94. když jsme jeli v kyně, že jo? Já už jsem strašně dlouho nevěděl ani tu jedničku, možná proto jsem třeba pozitivnější, protože už si tu jedničku moc nepamatuju. Já jsem viděl nedávno a ta jednička je uh, furt skvělá, hlavně v tom, jak je, jak je, jednoduchá a opravdu jako vybalancovaná hrozně přesně. Až jako, až jako milimetrově, jo. Hmm. Jakože uh, je, tam, je tam i skvělá ta, ta jeho kamarádka, ta galeristka, která do toho vnáší takový ten kamarádský prvek. On tam vlastně, to, to, to taky hodně pomáhá, že tam vlastně není ani v jednom tom prvním díle není žádná love story. Mm -hmm. že, jo? že vlastně je to opravdu o tom, že on, je to vlastně opravdu jako detektivka. Mm -hmm. jo? Jako, že on musí pátra. A není není tam jako zdržovaný žádný, a proto mi taky jako trochu sere, já vím, že s tou celou to není love story, ale je to prostě nějaký emocionální Uh, jako linie, která v těch první, kterou v těch prvních dvou nepěstovali. Že? Mm. Tady v podstatě ten nemoc pátrat nemusí, jo, to, že vlastně on přijde okamžikám na místě činu potká zlé hochy, jako aby zjistil, pak už narazí znova. Ale to v, tějní, v tějnice, taky, tam prostě přijde, ví, že prostě on pracoval pro toho galeristu, tak k němu přijde, a okamžitě tam sedí Mike z Breaking Bad, který si předtím viděl, jak mu mm. ho zastřel, takže okamžitě jasně, mm. jako která by je, v první, scéně, kdy vidíš padoucha, tak ti je jasný, kdo to, jako že je to padouch, mm. A jako, i jak je, jasný, jako propojení, akorát nevíže že pasu, pašují ty drogy, ale to zase odhalí exerfouly ve chvíli, kdy otevře tu bednu a je tam to kafe, že? tak prostě tam mm. všichni řekne, to je kafe, tím se pachově kryjou drogy mm. a ještě si říkáš, tak ten člověk se fakt jako by zná. Jako. Takže to, to tady vůbec, jako, no, možná tam něco je, abych nekřivdil, ale ne, ne, myslím, jako... jako, jako že, myslím, že není toho. A taky tam nějaké pašování drog, nebo není už? Nevím, no, jako, pašnou neví. drogy v, v těch takových těch sochách. Sochách, so, so, to, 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 je opravdu jako strašně, strašně zajímavý roce 2024. No, ale jo, tak i, asi, asi pokud by češ, pokud chce pokračovat v nějaký sérii a vrátit se k ničemu, tak dobře musí přijít s ničím novým. Musí přejít eh, s nějakým to, buď, buď, to předávání štafety, což je dost častý, jako jo, nebo vyrovnávání se s tím slářím, jako což je Ale já si tom. myslím, že opravdu je, pro mě ten, ty už jsi to zmínil, Rokyho a Ramba, a ten Stelon po, po, po všech těch dílech, který jakoby toho Rokyho a Ramba trochu jako posral, teďka mm. třeba specificky o Rokym 5C, anebo o Rambovi 3 Mm. Tak, kdy to vlastně jako, tak nějak se, se furt jako ta, ta série šla do úplního takového jako víc nechtěně komických žádavitostí mm. obě ty série, tak vlastně se v obou těch sériích se dokázal vrátit k té podstatě toho hlavního hrdiny, vlastně řekl si, jasně, o čem vlastně ten jako Rocky jako postava je a o čem je vlastně Rambo jako ta postava a Dokázal, dokázal jim okolo, okolo ze stádlejch principů těch postav vystavit zajímavý přídech. A to je podle mě jeden z důvodů, proč třeba šla do prdele uh, franšíza s Indiana Jonesem. Mm. Protože Indiana Jones vlastně není, teď to bude, to bude říct, hrozně zlé, jo, ale Indiana Jones vlastně není postava, je to jenom prostě má klobouk, má byč a říká, že něco musí do muzea, jo. Mm. A je i takhle, je, samozřejmě, je to ironi, jako ironický hrdina, že jo, je, je, je prostě jako um, je takový ten lidský, lidský hrdina a uh, nevychází mu věci, padá. Přesně, je to jako, prostě nevychází mu věci, padá, je vlastně trošku ironický obraz akčního hrdiny. Ale jako posmulerně. Ale vlastně, uh, jako kdyby, kdyby, když to porovnáš s Rokym nebo s Rambem, tak vlastně on jako postava neexistuje jemu vlastně nic jako nějak moc nejde není to není to není to lidská postava nějakého jako no, lidského usilování že? no pozor existuje ve chvíli kdy má třeba o to otce tak ten jasný, otec ale, dělá na, to, ten ale na to oni nenavázali na to oni nenavázali v těch, v těch v, jako samozřejmě se pokusili že prostě mu dají místo otce mu dají prostě syna a to, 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 to... není tam mluvit ne, není v té čtyřce nehrévo, tam zrovna takového toho, co má, co má eh, přebrat jeho štafetu? No, jo, jasně, jo, má, ale to je, to je jedno, že má přebrat štafetu. Já no, vám stav... říkám, že, te, že že se tam přemýšlel, kde hráte, ta postava, ještě hrá takovýho, post, takovýho toho mladýho, co je přifařený k nějakému ikonickým Jo, jo, jasně, ale to, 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 taky, to taky nevyšlo, že jo? Myslím, no, <laughs> že tomu člověku nevychází nikdy nic, jo. Jako... No, kterému člověku? Eh, uh, Gordon Louis. Ne, to je šela bouv. Šela bouv do já si fakt jako prostě jako, já jsem, já tady na tebe vůbec... koukám, co, o čem, o čem, to, o čem to jako mluvíš, jako Já si říkám, jako kdo tam přebírá, to já, no, svojím, jestli, to jako fakt to jsou takový ty unifikovaný, eh, unifikovaný ne, mladíci. jsou si podobný vůbec. Já, dobře, dobře, dobře. Tak. No hele, tak uzavřeme, uzavřeme, Kýbl, kýbl žíraviny, který jsme vylili, hlavně teda já musím přiznat, na Policajta Barry Hills dvojtečka mm. A Doufám, že už se na pátý díl, který samozřejmě po neuvěřitelným nostalgickém úspěchu tady toho filmu na Netflixu neodvratně vznikne, tak doufám, že se na ní nebudu muset dívat. Mimochodem, ještě se k tomu vrátím ještě jednou, že to zase zajímavé bylo, bylo, to, že vlastně Vojtám tam přitáhli ty, dva, e, ty dvě postavy z těch prvních dílů a vlastně jednu úplně vyřadili, že tam se objeví na začátku a na konci. Aniž by tam bylo ten, to znamená... No, ale jsi to řekl, on by nepřišel natáčení. táčení. No jas, jasně, no, tak to je prostě, ne, prostě ne. jako, ne. jako, jasně, jasně, jako, a tak asi, asi se jim taky nechtělo pracovat že Jim Reynoldem, že jo? <laughs> jako prostě zase blázen, zabít, blázen, musím... blázen musím... na place, jako. No. A jako tak myslíš, myslí, že ještě pořád je šílený, že třeba už se uklidní a říká si, potřebuji práci, jako už prostě Já, se jo, nemůžu protože, vyvíjet, protože to... když člověk zestárne, tak... Že ho i z Bček? Ne, to, nic, to nebyly Bčka, to byly prostě nějaký takový Zka. Ale vzbě... je to, máš, máš samozřejmě pravdu. Čím je člověk starší, tak tím je méně a <laughs> tak to v životě funguje samozřejmě. <laughs> no, dobře, dobře, ale při... může být asi Může být rezignovanější, to je taky jako pomáhá občas. Tak už a zoufalejší, to je taky dobrý. Ano, to jsou všechno vlastnosti, které ti tvoje šílenství vždycky utlumějí. no ale jako ve chvíli, jak já, já, kdybych prostě byl v pytli a prostě chtěl práci, tak už třeba pod útlumím své šílenství a nebo psát lístečky Jsi... všude po pokoji. <laughs> ty, myslíš, ty, si myslíš, myslíš, že jako takhle ty vykazují koncepci, že to šílenství jako se dá nějak jako kontrolovat, nebo že on to má nějak jako, že on má nějaký volume, že to může přidávat, ubírat, nebo jako. To, to, to přece je někdo blázen, tak jako blázen. Hele, prosím tě, řekni mi důležitá, důležitá otázka, kolik máme nahráno a jestli dáme ještě, něja, ještě nějaký ještě ten. Hele, máme nahráno, já se podívám. Máme 42 minut. Dobrý, jdeme ještě, jdeme ještě na něco. Takhle. Já mám připravený nějaký nějaký takový. Uh, ty taky, uh, tak uh, mi řekni, co... Já takhle, já mám, já mám, nějaký filmy, který jsi neviděl určitě. Tak řekni to a to zase sami. nějaký, nějaký filmy, který jsi viděl. Tak uh, já bych to rozdělil, já bych to rozdělil, já řeknu, já řeknu ten film, který jsi určitě a pravděpodobně teda teďka, tím možná jako se nám je řekne, že to samozřejmě znáš, uh, který jsi, který jsi viděl, nebo nechceš říct něco ty? Co tam máš? Já vám, Když jsme o nos, té nostalgie, tak já mám jedno nostalgické okýnko. A já jsem četl... Eh, bro, eh, já ty jsem... jsi neslyšel, jak jsem tady eh, 40 minut říkal, že nostalgie je na hovno a šit a zhouba. A teď mě chceš potěšit. Jo, tě, jo, tě, jo, tě, jo, tě, jo, že jo, o nostalgii můžeš budu... mluvit ještě víc. No dobře, budu, tak jsem, budu, s tím, budu, jsem s tím, Mirko. Budu. budu, budu. Eh, čet jsem piknik u cesty, strugacký. No, no, tak jako super. No a... Ale to... jako... Pamatuješ to ještě jako? Nebyl, uh, no já, já jsem si koupil, já jsem si koupil teďka, nebo teďka, před dva jsem si koupil to nový dání překlad Konstantina Šindláře, protože mě uh, nejde teda o, to, o, ten nový překlad ani tak, jako spíš o to, uh, že to je nová verze, jsou tam nějaký bonusy, prostě je to jako nový vydání a já potom, co jsem uh, přečetl, skompletoval a přečetl jsem si nedávno kompletního Stanislava Lema, tak jsem se rozhodl, že půjdu jako dál a udělám to sami se Strugackýma. A to mě trochu, jako trochu mě zastavilo to, že jsem, když jsem se do toho pustil, tak jsem zjistil, že Strugačí teda nejsou Stanislav Lem, která jako je, opravdu jako převyšuje což je science fiction, tak jako já si myslím, že převyšuje autory úplně jako všechny. Já si myslím, že Stanislav Lem je největší jako science fiction autor, který kdy žil a, a ani se mi nechce možná říkat science fiction autor, protože toho trochu jako deklasuje. Ale nicméně ti strukacký jsou spíš jako hodně svázaný s dobou, mi přijde. Jakože existovali v tom systému, proti kterému se vyhraňovali. A vlastně ten, to, jak i ten systém jako sral a jak vlastně viděli, jak okolo sebe, jak vohybá tu realitu, tak to prostě bylo natolik pro ně determinující, že se to vlastně objevuje. Mám pocit skoro ve všech, jeho knížka, ve všech jejich knížkách. Z začátku jako, když byli ještě, když se pokoušeli se prosadit, tak samozřejmě komunismus vládne v celém vesmíru, že jo. <hým> mluvím, teďka, mluvím teďka poledne 20. století. 3. 20. 3. 20. 4. století. No a uh, pak teda začaly být čím dál víc jako kritičtější a já teda si myslím, pak ti dám hned jako řeč, ale dám ti slovo, ale ty jsi se, ty jsi se ptal na, na, můj, na, můj, jako na, můj, pocit ze strukacích nečecem. Piknik u cesty teďka chci si ho přečíst, ale v mých vzpomínkách je to je, je možná nejlepší dílo o A teď mi řekni ty, že, že není. Hele, no, já to nemůžu říct, protože jsem četl jen tohle, teďka v poslední době. A mě to spíš zaujalo z různých důvodů. Za prvý e, zaujalo mi to z hlediska paměti. E, je to to, o čem jsme se bavili v minulém díle o Velinského Velinskýho a Foglera. E, to, jak vlastně věci vyrůstají, co si čet v mládí. Jak ty věci, které jsou třeba jedna věta, tak tobě v paměti rozrostly se do obrovské monumentální scény. A mě to je strašně šokovalo, že když jsem to četl znova, tak jsem zjistil, říkal, že... V, v, v té zóně, v takový tým, o, čem to jde, se odehrávají pouze dvě scény a ty nejsou moc dlouhý. Uh -huh. Jo, že vlastně ty většina knih se odehrává mimo zónu. To jako, kdyby se kdyby ses mě zeptal, tak ti řeknu jako po paměti, že v té zóně se odehrává třetina knihy. Uh, možná ještě méně jako Možná si myslím, že ještě malinko no míň. Právě no právě, jako jenom chci říct, že já tím jenom potvrzuju. Já jsem měl pocit, že a polovina knihy. Já jo, jsem měl jo, jo, jo. pocit, že fakt, že většina toho už, už to ve mně vyrostlo v těch chvíli. Ta zóna pořád funguje skvěle, protože on použil geniální fintu. A sice, že pro nic nemá techniky. Který on, Arkady nebo Boris. Já ti, že nevím, ty zvuky jako je. Voni, oni, dobře. Já jsem že už, je, už jsem mi Jako on, autor. Jako, jasně, jasně. Oni použili geniální fintu. A sice, že pro všechny věci, které tam jsou, mají ty stokři nějaký pojmenování. Takže ježi baví, nebo tam byl vědmin, vědmin, a prostě, a komáří, komáří hrbolek, tak teďka jako komáří hrbolek a prostě tamhle něco, že vlastně to je, takže všechno má nějak pomenovat a ty nevíš, co to je, co to dělá, jako jo, ale víš, že to prostě, že to máš pocit té známosti a zároveň cizosti, kdyby si kdo snažil vysvětlit, tohle, co je prostě nějak jako vědecky, tak to je pochopitelný. A to, že máš proto jenom nějaký trošičku až pohádkový označení, jo, tak to o, bo to víc to utvrzuje pocit takový doopravdy, pohádkový, že vstupují do pohár, oni vlastně to použili potom částečně, že lidi vstupují do v říše. A ono částečně to je, když mi to, kam to došlo, že vlastně celý to končí tím, že dojdou k kouli, která jim splní přání. Mm. Jo, takže vlastně to je, to je pohádkový svět, který má pravidla, je brutální, ale v podstatě a oni se s ním snaží jako poznat ho a pochopit ho. Já jenom, prosím tě, ti, do toho trošku stopím, že teď, teďka mi došlo, že možná lidi, kteří nečetli piknik u cesty, vůbec netuší, o čem mluvíme. Že jsme začali opravdu jako rovnou zprostředkat. Já jenom řeknu ve třech větách, o čem je piknik u cesty bratří Strugacích. Je to science fiction o tom, že mimozemšťani přistáli na zemi a nechali tady po sobě bordel. A tím, říká se tomu takzvaný zóny, a jsou tam prostě mimozemský artefakty, čas, prostor a další jako vlastnosti fyzikální a nejen, jako i třeba biologický, tam nefungují tak jako v okolním světě. Do těch zón se na černo vypravují různí lidi, kterým se říká stolkeři, a vynášejí o tam tať věci, protože ty věci se dají velice dobře speněžit. Jako samozřejmě, oni nevědí, nikdo přesně neví, co se v těch zónách jako děje, podle jakých pravidel a nikdo ani neví, co vlastně jsou ty věci, které oni vynášejí. Mm -hmm. A i ty stalkři jako jenom vědí, že, že vlastně za ně dostanou zaplaceno, ale vlastně nevědí, co, co přesně tahají z té zóny, jestli nejsou třeba to jako super nebezpečný jako věci. A samozřejmě v té zóně je to tak vohubu, že ty stolkři se spíš jako nevracej, než vracej. Jsou to prostě jako opravdu jako takový jako zběsilý, zběsilý A jmenuje se to piknik u cesty proto, protože vlastně se tam spekuluje, proč, jako proč se to děje, proč vlastně pozemšení přistáli, proč tam ty zóny vznikly. A jedna z těch teorií je, že prostě uh, oni jako pozemšení přiletěli, udělali se i piknik a ten bordel, co co tady nechali, to vlastně jsou vlastně ty odpadky, které už nepotřebovali, tak je tady vysypali a zase odletěli. A je to taková ta antiteze, protože jako hodně se tam spekuluje, no, tak si to pamatuju, jaký to má smysl a jaký, jaký jsou v tom pravidla a co nám, co nám tím chtěli říct. Hodně a, se filozofuje samozřejmě. A vlastně tady to tady ta antiteze vlastně, že to, že to, je opravdu jenom nepořádek, který, který nám tady nechali, jako jo, prostě ten, ty odpadky a ty plechovky a uh, ten zmačkaný ubrus a ty zmačkaný vlastní papíry po tom pikniku, tak to vlastně uh, jako to nakonec jako nema, taková, nemá, to žádný smysl prostě, jako jo. Yeah. A, takže teď jsem jako nějak schrnul a je to opravdu, jako já bych řekl, že to je uh, je to, je to, jako jeden z podle mě z velice, velice jako klíčových science fiction románů, co se týče v tom žánru kontaktu s mimozemskými artefaktama. Jo, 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 to se vypsá tady. Komáři ko, komáří holiny, vědmin source, žhavých chmíří, dňáblovo zelí, jo, to mají označení takovým no, no, jako no, termínem. No. Dňáblovo zelí je dobrý. Jo, a takže prostě takový to, že neví úplně, co dělá, víš, že to smrtící, to je nebezpečný, jako jo. E, samozřejmě všude tam leží nějaký ohledaný mrtvoly nebo nějaký prostě kostry, takže říkám, tam, tam nemůžu chodit. Tam, jak je tam mrtvola, tam musí tam nejvíc tam, jak je druhá mrtvola, tam taky ne, musíme jít projít středem. Takže to je jako docela fascinující pravidla, do toho, do toho vlastně je se to odehrává na docela dlouhý době, že tam se skáče asi po dobu deseti let, se to odehrává, že sleduješ jednoho, jednoho hrdinu, který začíná jako takový jako náhodný stalker spíš a vlastně končí už jako zahořklý týpek, který už vlastně jako už nemá nic jiného a jde do, do, do poslední, do poslední alabáze, poslední jako na poslední výpravu. A co je, takže to, to je ten nápad s tím, jak to vlastně jak tu zónu pojmout, tak je vlastně jako jak je co nejtajemnější a co nejméně pochopitelnou, že je odcizí i těma, i těma pojmenováním a tím, že se vlastně nic neví a že všechno je tady tajemný, eh, jako funguje skvěle. Zajímavá věc je, to četl to Jana a ty se to moc nelíbilo, právě z důvodu, že on to samozřejmě, protože, to je, protože ty stok jsou špatný a to prodá šmelení taky špatný, tak to odsunul na západ, že se odehrává v Americe nebo někde v Němci, v Kanadě možná dokonce jako to. A, a teďka jsem přemýšlel, jestli je to takhle napsaný z důvodu, aby eh, Takhle, jestli si to neuvědomá, jestli je Stugacký, anebo jestli už prostě Rusové se nedokážou, nedokážou představit, že jiní lidé uvažují jinak než Rusové. Proto já, což myslím, že to je to druhá pravda, že to je druhá varianta, protože jako, eh, sice se on popisuje západ, tak je špatný vlivu západu, ale v podstatě dělá to tak, že umocňuje všechny ruský atributy, takže všichni tam chlastají, všichni se udávají, všichni prostě šmelí se vším, jako jo, kradou neuvěřitelně, jako jo. A to berou prostě jako takový, tak, vypadá ten západ, jako tak ten, jako, jako, jo, tak jako a řekněme si upřímně, kdyby ten západ byl, byl tak to to chytne a okupuje tu zónu, nepustí tam nikoho vlastně a, já, a, a, já, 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 se asi asi dám za tady v tom, když samozřejmě jsem to nečet, nečetl, už několik dekád, ale taky bych jenom přidal to, že asi ty strugacky jako neměli moc jako kontaktů se západním světem a tak kdyby jako nabrali tu vědomost, že, že lidi, že, lidi, se nechovají jako rusové, když se celý život se stýkali jenom s rusama. Takže si řekl, no tak rus to je prostě... Rusové jako, jsou všude jako prostě... No, jsou jako, jako normální, tak, takhle se chová, jak se chová rus, tak se chová jakýkoliv člověk <laughs> na téhle planetě. Což je, to, říkám, mnohé se vysvětluje v ty, ty chvíli, jako když člověk sleduje, jako, tak je to taková... No a jak, jak to na tebe, jak to na tebe jako zapůsobilo? Zapůsobilo na, na, tebe, jakože je to... Uh, zpětně třeba jako, že si řeknu, tak to je trochu jako přeceňovaný, přeceňovaný dílo, nebo uh, jako, že, na mě to jak, to propojuje, um, je tam opět, je tam prostě strašná jako podmanivost, uh, taková ta síla, i když jako ty scény jsou, těch scén jenom pár v té zóně, jak se říkal, tak jsou hrozně působivý. A Opravdu takový, jako člověk z nich má pocit, takový to jako opravdu neznáma a nebezpečí. A vedle toho jako je tam ta filozofická rovina, která je celkem jako jako, jako respektabilní. Jo. Jako není to žádný, oni, oni, nejsou, oni, nejsou, oni, nejsou, blbí a dokážou napsat sci která není blbá. Jo. Ne. Takže, což jako by možná nemělo být, jako, neměl bych zdůrazňovat, ale jako mám pocit, že musím. Ne, jako takhle, takhle rozhodně to knížka, to byl člověk, pokud se zjímav, v sci by měl mít. Je, jsou tomu i výborné bonusy. Jeden z, jako, jako je, jak, jak film, a člověk si je tak hrůza být v Rusku, jako, protože to je, nejenže tak samozřejmě ten, ty vole, já už jsem nepadl, ža, absolutně žádný jméno. Jako, no, jo. chceš? Je. Tarkovský, Tarkovský, a ano. jo že samozřejmě Tarkovský jako se mu jako knížka se musí, by to chtěl dělat, ale tak, aby to bylo podle něj přesně, takže mu to musel to hodně přepsat, aby se to líbilo jemu, no, aby to bylo víc jako umělečtější a, a přesnutý. Ale když jsem to jsem čít, tak ten film vzniká, no, tak, jako, tak musel vyhodit tohle, kamera má, strašně chlastal, pak vy, vyhodit stříhače, je strašně chlastal, jako, vyhodí vyhodit postupně všechny, protože strašně no a pak ten film poslali do Mostelmu, kde ho zničili, protože jako že, že ve, ve, při, při, vyvolávání. No byla někdo zničí, celý film, takže v pohodě. Jako, takže po strašně chastali. Jako. Museli natočit znova. No. To, to je, to, je, to je jako samozřejmě strašná uh, strašná odisea natáčení toho filmu, který se samozřejmě jmenuje Stalker. A já teda musím říct, že jak, jakkoliv mám piknik u cesty od Zrugackých rád, tak do toho filmu jsem teda nikdy nepronik. Nikdy já, se mi nepodařilo. Ne já, jsem, jsem, jsem já jsem ho dokoukal. A, je to takový to, jakože, myslím, že jsem byl na, něm v kině s někým a tam je scéna na začátku, kdy se jede po dálnici. Yeah, yeah. A ten člověk, se tam byl, jako usnul a probudil se a furt se jelo po té dálnici, uvnitř té jízdy na dálnici. to yeah. trvalo asi 7 nebo 12 minut, že jo, tady po dálnici. A on by to říká, já jsem prostě, oni do po dálnici, já jsem usnul, probudil jsem se a oni furt jeli po té dálnici, jako jo. A to je jako tak jako natolik ten film je, tím chci jenom ilustrovat, že ten film je hrdě nedějový, jo, protože... Většina Tarkovského filmu. Tarkovský si zakládá na tom, že, že to je přesně takový ten jako přístup toho intelektuálního filmaře, že, že děj je něco podřadného a správně jako myšlenka se vyjadřuje čímkoliv jiným. <laughs> Vy... Obvykle tím, že někdo hodně pomalu někam jde nebo, nebo takovou jako, jak, já jsem se koukal na nějakých jako videa, který se pokouší Tarkovského vyložit a tam se hodně mluví o textuře povrchu, takže asi... <tějí> asi, as, <tějí> asi, sahat na televizi, jako <tějí> No ne, ne, ale jako jak, jak prostě jsou tam ty záběry na, na, tekoucí vodu a podobně, no, nebo na, na, prostě jako něco hoří a vepředu je voda a, a tak dále, tak dále, to je jedno. Ale... Mm, jako takže ty jsme se trochu jako, teď jsme trochu Tarkovským ale ty jsi mi trochu utekstí otázky. Otázky, co, co se mi, jestli, jestli, se mi to líbilo, nebo jestli se považuji ještě pořád za masterpiece, nebo jestli si myslíš, že to vlastně není, A, já... že už to ze, nebo třeba můžeš si myslet, že to třeba jako zestárlo, nebo jako že už je to jako, protlí. Takhle určitě to zestárlo, o, tom ani, tom ani. No jasný, ale že, že, tomu, že tomu nepřísluší teda uh, nějaký kanonický, kanonický význam, který to. Takhle, mě, uh, já za A, je to ten problém v tom, že k tomu člověk auto, automaticky přistupuje už tím respektem a seš naladěný k tomu to obdivovat. Jo, je to prostě takže, takže není to, jako by si tu knižku vzal sám od sebe a prostě začal číst a, a si to je geniální. Jo. Ty už a to jdeš, že by to mělo být geniální a už jenom čekáš, až to, knižka potvrdí. Až tě, až tě, až tě tvé názoru. Jako, řekne, hlavně no. ten názor jako je vlastně tvůj názor, že ty jsi to, ty jsi to no, však, jo, jsi jo. a uh zažil si, že to je geniální. No, nebo, takže, takže, vlastně to... Takže vlastně jenom teďka čekáš. Ale, některý, ale roz, mít, rozhodně není to takový to, že občas člověk si čte něco, co se mu v dětství a říká si, to je ale sračka, to je prostě hrozně, jak jsem to mohl líbit, co jsem, to jsem mohlo, co, jako... Třeba Foglara? Ne, Les Charles třeba, nebo něco takového. No, <laughs> ale, e, ale... tohle, co jsem si říkal, jako ano, scény, které nejsou v zóně, jsou zastaralé. Hmm. Jo. Ale se na tom tak zajímavě pojednaný. To znamená, že je to, jak je to časově rozbitý, jak je to vyprávěné ve čtyřech úsecích, jak, ten hrdin, jak toho hrdinu sleduješ. Uh, a vlastně hrdina prochází antivývojem, dá se říct, mm -hmm. to, že vlastně někam zapadá, a ty víš, vidíš výsěky z toho, tam nevidíš jako, není to kompaktní příběh, mm -hmm. je to spíš jakoby kronika, nebo ne, ne to je takové blbě, jako mozaika, vidíš, mozaika. Jako mozaika jo? vidíš jak třeba jako na, na konci jedné kapitoly je, odchází do vězení a na konci další kapitoly už je v pustině z vězení, že s manželkou a prostě jo. a dělá nějaký další věci, jako jo. Myslím mezi tím se taky vyvíjí ten i, i, třeba, že už lidi ví, jak využívat ty techniky těch šťanů, jak se ta zóna začíná být jako profesionalizovaná, že to už tam poslední roboty, už to není takový už už čistolk. je to vlastně nějaký konec divokého západu, dá se říct, mm. no, že začátek je západ, ve finále už je to takový jako právě jsou možná, tam profesionální. Možná trochu, možná trochu z toho působí ta síla toho, uh, toho pikniku, že vlastně, že už si podruhý zmínil nějaký jakoby archetypální žánr, uh, ze kterého to vychází, poprvé tu pohádku a poprvé ten mm. western. A to obojí je hrozně postavený na jako holejch archetypek, že jo, oba, oba, oba ty, jo, jo, ty, ty jo, žánry. je tam fakt archety, archetypy, ano, má to archetypy. E, výpravy do neznáma, že jo, taková ta, mm. kde je všechno nebezpečný, máš tam výpravy, měni, máš tam archetyp, mění co se světa což je hodně silný. Máš tam archetyp ty postavy, která vlastně jako se propadá někam, jo, že vlastně toto. A i tak, taky tak ten, ten, osobní vývoj té postavy. Jo? Takže fakt je to taková, myslím si, že bych tam našel ještě jako ty, ty pohář, ten pohářový archetyp. jo Vlastně taková ta. Takže jako je, je, tam rozhodně spoustu, spoustu věcí, které stále fungují. Částečně působí komicky ty, samozřejmě, vždycky. ženské postavy u starých věcí, to je, to, je, to je problém v tom, že vlastně, že po, ale naštěstí ta ženská postava tam je tak minimálně, že, že prostě se s ní nesnaží pracovat, je tam kulisa, není tam nic jiného, než prostě jako objeví se ve dvou, třích scénách a pak je manželka, která je někde v pozadí a která jenom jako prostě Já. se stará o dítě, nic jiného nedělá, což je takový jako, buďme rádi za to, protože jako ve chvíli, kdyby byla, měla prostor, tak je to většinou, hrozně napsaný v té době. a a samozřejmě je komický, to je ta, a ta Amerika, jak je popsaná e, komunistickým autorem. Jo, tak, taky. ale ve chvíli, když bereš, to, to, není Amerika, to je, to je, Rusko. To je Rusko jako Převlečený. Rusko plus za Kanadu. Přesně tak. Jako, jako ještě to trochu, jako špatně, jako že má. Jo. A jako když tam vidí všechny ty ubohosti toho Ruska, jako takový to, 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 říkám, to udávání a takový to šmírování vzájem a donášení na sebe, jako prostě a každý kontrole každýho, prostě co budou dělá, jo, tak říká si, jo, takhle to, to funguje, jo, takže prostě tohle a stojí. Ale není to Fiat, je to Moskvič. Ano, jo, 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 jo. jo. Takže jako v té chvíli, jako asi hmm. Hele, pořád jsem to líbil, pořád to pořád z dobrou věc, jo. Možná je tam více toho respektu, než nadšení, Hmm. Jo, že už říkám si, to je dobrý, jako prostě ne, už to není, že by to se mu mlátil o stěnu, ale jako říkám, pořád, pořád uznávám kvalitu toho díla. A jako, je fascinující, že si fakt si pamatuju z toho čtení scénu, která vůbec nebyla v té knižce. Jako ta bo tam je, ale je strašně jako, že tam jdou jako bažinou hmm. a není to nalítává. A já jsem si tu scénu pamatoval, že se táhne asi celá kapitola toho je, jak se prostě uh -huh. bažinou a na ní něj lítají nějaký věci a teďka tam prostě nějaký mimozemštěj tam lítají a... ne, nic jak to tam nejde, jako tam není. No prostě emoce, emoce prostě jako vypučej za, za roky v mozku v, v, úplně jako Ale To Už se mi míní herci jako prostě v mozku, <laughs> tak to už jako už není ne co dodávat. Dobrý, tak, a, a, tak no. asi, to, asi to teda jako tento díl, ten, tuto epizodu... A příště ve tvé režii, příště ve tvoje režii, to tvoje, tvoje epizoda, tvoje filmy. No, a ty máš taky už ještě něco, ne? Já ještě něco mám, ale jako no, vidíš tak jo. Tak příště, příště, se vrhneme na další, další kousky a Zatím, nás, zatím můžete ten čas, který uplyne do příštího, příští epizody nenuceného pokudní výseku vyplnit tím, že nás budete lajkovat, budete šířit naši slávu, budete o nás hovořit, pochválně i s odporem. A můžete napsat, co se vám, jestli se vám líbil piknik u cesty, jestli co četli, jestli to četli ně, třeba někdy nedávno. Jestli, jak jestli vůbec jak, jak, jaký máte názor na Strugacký? A vůbec na, na nostalgii, návraty ke starým jako autorům a, přece prostě čtení že se vám líbily v dětství. Ano, je to, je, to, je to, zbytečná činnost, ale jako já vám to, já vám to neberu. <laughs> co nám zbývá, je spousta zbytečných činností a pak umřeme. Okay, dobrý, tak ti pozitiv, pozitivní konec uh, především. Mějte se, čau. Jsem.